Ahoj přátelé, tady je Albi a díky moc, že jste se mnou. Vítám vás u další hry, kterou si vyzkoušíme prvním pohledem na venkanále a tou hrou je Ultimate Fishing Simulator 2. Jste rybářský fanatik z Ultimate Fishing Simulator 2, to můžete dokázat. Zde je rybářský simulátor se 6 malebnými místy, kde budete chytat více než 60 druhů ryb, včetně obřího žraloka tygřího. Popadněte prut, čeká vás dobrodružství. Tak po všem tom honění se ze zombíky a stavění měst a přežívání na ostrovech pustých, pod vodou i ve vesmíru. Tady máme jeden ze simulátorů, kde to bude opravdu klidné. Tak rybaření, to je jedna z činností, kterou vůbec neznám, který si vůbec nevěruju. Vůbec neznám nějaký ty pojmy a tak v češtině, natož tady to bude v angličtině, takže to ještě bude větší sranda. Ale říkal jsem si, že hry vás mají nejenom pobavit, ale i něco naučit třeba, tak proč toho nevyužít a kdo ví, třeba mě po vyzkoušení si této hry rybaření tak chytne, že popadnu prut, teda spíš budu muset koupit prut někde a vyrazím na Labe. No, nevím, uvidíme, moc tomu nevěřím, ale proč ne, tak... Další z důvodů, proč teda si hru chci vyzkoušet, je, protože samozřejmě mi studio nabídlo autoři k vyzkoušení, takže tímto jim děkuji a rád vám ji předvedu, pokud opravdu jste někdo nějaký fanatik, jak se mi autoři teda píšou, tvoří fanatici do rybaření pro fanatiky, takže uvidíme. Je tady teda spousta možností z toho, kde lovit, jak jsem říkal, je tady 6 teda nějakých no, míst, kde se loví. Je tady v Americe, v Polsku, dokonce na Slovensku budeme lovit, asi v Tatrách, pravděpodobně Německu, v Rusku, Kurovským, někde jezera a tak dále. Jsou tady licencované nějaké vybavení, které si můžete pořizovat, samozřejmě vydělat nějaké peníze, lovem ryb, prodejem asi teda. A tak je tady 60 teda druhů ryb, samozřejmě budete různý lovit, samozřejmě něco se i o nich dozvíte. Tady samozřejmě spousta módů, že jo, multiplayerový různý turnaje a žebříčky se tady vedou a tohle z toho, což teda mě se asi moc netýká. Tak no nic, pojďme si teda hru vyzkoušet. Tak jsem si zkoušel tutoriál jenom pro začátek, abych vůbec viděl, o čem to je, takže už jsem prostě ten tutoriál, jo, takže už mám nějaký level tady 9 ze 100 splněno, tak tady teda si můžu dát jít lovit. A tady si teda můžete vybrat, ten tutoriál jsem teda dělal. Tak tady máte ty jednotlivé místa, kde teda můžete lovit, ale jsou zamčený teda levelama, který potřebujete dosáhnout, aby se sám dostali. Takže my tady do Spojených států Jackson County. Tady máte potom něco o tom samozřejmě, kde se to nachází, něco pěkného, tam místečku, tady ryby, no což teda v češtině taky vůbec nevím, jak se která loví, jo, takže v angličtině už totál ani nerozumím těm názvům těch ryb, takže bohužel nemůžu sloužit. Tak, ale vidíte prostě, co se tam dá lovit a můžeme jít na lov, tak no uvidíme, no jak říkám, opravdu rybaření to vůbec nic neříká, tak a jako graficky je to rozhodně nádherný, uklidňující, krásný hory, můžete se kochat, ale opravdu ve skutečnosti nevím, jestli bych vydržel se jet někde 3 hodiny u řeky nebo u jezera a čekat, až mi něco chytne, i když samozřejmě chápu, že jsou i akčnější lovy, že někde na řece, v horách, struhy a tak, tak jsem tady někde nějaký molu teda evidentně, samozřejmě můžete se pohybovat, nevím teda jak moc jste limitovaný na tom světě, je nějaká stezka v oblacích nebo co to je, jak teda daleko můžete po té mapě trajdat, takhle přes M-ko se můžete podívat, tady teda i můžete samozřejmě pěšky, pravděpodobně teda asi tady to celé takhle můžu projít pěšky, nebo samozřejmě můžete nějaký teleport využít a já jsem tady, jo, jsou prostě místa ideální nějaký na lov. Tady jsou nějaký hory, tady nevím, asi park, tady asi parkuju, takže samozřejmě, a nebo tady taky psali, jo tady je počasí, si tam, že můžete nastavit, že jo, ráno, poledne, večer, v noci můžete lovit, tady jak počasí, si tady můžete v bouři lovit tady někde v noci, to nevím, jak bych si užíval, no, tak necháme takhle to poledne třeba, a nevím, tak já zkusím dojít třeba k té 4 pěšky, ať se tady trošku porozlídem, počkej, back, což... Jo, někam tam teda, jo, si to můžete běhat, tak, ne, a nebo tady mi to prostě vyplivlo, že tady asi nějaký, no počkej, nebo už jsem nejsem, počkej, a to vlastně tak koukám tak velký, jak se zdálo, no počkej, tak 4, to musí tady, jsem z toho lesa trošku,
No to je ono, no dobře, no tak na ní kliknu, čekaj, tak své, to byl asi, já to bol, přímo vyvodím, mě to vyplivlo, super, tak tady konkrétně to je, jo, hnedka vedle toho mola, ups, tady se nám čeří voda, čekaj, nechci stále vyvodit, ale namočím si mé krásné polobotky Armány, tak, no a teď si, vada, co co dělat, je tady nějaký techniky lovení teda, prostě jenom, že nahodíte prut a čekáte, že jo, nebo že vláčíte nějaký, nevím, jestli to říká třpitky, nebo prostě nějaký návnady a si to je spíš asi nějaký dravce, jsem pochopil dobře, spíš ne, takže to má to nějakou radu, že jo, běháme, skáčeme, no a teď přes jedničku nějaký sety prostě a vašeho vybavení. Nekompletní set, já mám vlastně jenom dva, možná mít až nějakých pět, jsem tam viděl, si můžete pořídit, tak, nebo tady nějaký prut. To byl spíš na ty jako to, to se jakoby takhle spíš tahal s tím po jezeře. Dobře, tak no a teď samozřejmě, no, samozřejmě můžete hodit, nebo hodit jak na krátko, jenom trošku zpravej, a to je možná nefunguje, nebo počkej, musím podržet. Jo, a teď ho hodím. Já žuch, jenom tak na krátko, tak jedna z nejlepších funkcí, kterou tady ve hře hráči oceňují, jsem ve vodě, jsem, je podvodní kamera, takhle přes účko, že takhle vidíte se, že pod tou rolou, já jsem asi nedal dobrý ten rybářskou sestavu, bych řekl. Hráček se někde pohybuje, může se nějak tam točit, přibližovat, oddalovat. S tou kamerou, jo, to má být na to vlečení, spíš bych řekl, jak to šlo pod vodu. Jo, teď už to asi vidím, no. Počkej, já to se... Pravím to pak nějak, jakoby, počkej, když se pěláme nahoru, co dělám, jakoby takhle nějak zvedáte. A počká se na kvečkem to prostě, nebo si to, levím si to, navedem zpátky. Kvečkem se to mělo jakoby zrušit. Počkej, se myslím, co, a tak dobrý. Počkej, jaká chci spíš, tady ten set, co jsem měla dvojce. Tak a, počkej, a přes levý je dlouhý hod a přes pravý je krátký hod, tak dříve hodíme. Tudu, to je, že tam nějaká kláda. Jo, aha, já jsem přehodil. A to se povedlo. Počkej, tak přes kovičko se mohlo zrušit. Tam psali. Já. Je, co se... Prásk, jsem asi přetrhl vlasec, nebo co se stalo. Aha, to jsem nechtěl. Počkej, no tak já jsem takovým jiným místě, to je malý jezero. Počkej, kam na to bylo. Ty, to je sranda. Tak, jenom tak lehce nahodím. To je za divný místo tady. Počkej, ne, ty blok, kam to až letí zase. Ups, jo, dobrý. Jo, tady je ten, aha, dobrý. Jak se tomu říká, jak se to neponořuje. Olůvko prostě, jo, jasně. To drží takhle nahoře, aha, už to chápu, tak. No, vidíte, až, to se útočí nějaká rybka. Nebo samozřejmě můžete se zatím kochat přírodou. Vám to asi nějak dá vědět. Tam se nějaká rybka pohybuje. Tam vidíte se, jak je počasí, teplota, nějaký návnady a tak, co používáte. Tak co je, holka? Pojďte někdo se chytit. No tohle mě strašně nebavilo, prostě někde sedět a čekat, až se něco bude dít. Špatná návnada na špatnou rybu. Pravděpodobně. Červíka rubího, ty máte nějaká rybka, nic, nic. Nic, rybičky, chyťte se raudičky. Jestli jsem to udělal dobře úplně. To musím. Počkej, se dá totiž dávat nějaká hloubka. Jak moc se to ponoří, až ještě, až než se to nahodí, že jo. Nějaká ta rychlost s té kolečkem myší, nevím čeho, asi navíjení. Vidíš, tam se hýbe speed. Asi navíjení. Tak co je, ty vado, asi špatný místo, ne? Ty nebudu čekat týden. Ty vado, to je nuda. Nic. Co já jsem neměl dát hloub? Tak moment, tak počkej, on to vážně přes to kovečko nejde zrušit. Nejde, tam psali, že jo. Tak levím to začneme nějak navíjet zpátky asi. Musí z toho, já jsem znovu nahodil. Počkej, jsem to tím kovečkem zrušil, ani jsem... Ne, absolutně co se děje. Jsem to asi moc naklikal najednou, počkej, co se děje. Dobře, tak navíjeme zpátky. Počkej, už máme na rychlosti. Počkej, už tam zpátky, ne, nechtěl.
si nevšiml, že tam... Ne, já jsem chtěl vlastně dát tu větší hloubku do pytle. Že hodí, tak jsme hodili nám třeba byl tady úspěšnější. Ty vole. Tady menší hloubka mi přijde možná. Bude. Počkej, tak znovu, počkej. Večkem to nezruším. Bo. To zrušený nemám. Navím zpátky. Ježíš, teď se co... Jo, a tak ne. Počkej, co se děje? Pak už něco táhnu. Ne, tak ty to zrušený, jo. A teď závorka má, počkej, hloubku. Tam. No, ježíš, já jsem náš kentr, to jsem nechtěl. Ne, to tohle už vůbec. Počkej, závorky tam se někde... Jo, tady. Hloubka, počkej. 80. Jo, teď to bude teda hloub, předpokládám. Tak, hlavně jen tak lehce. Ne, zase bylo někam do stromu naproti. Ježíš, tam plave nějaká kláda zrovna. Co? Jasně, co? Jo, tady plave ta kláda. Jo, teď to teda je... Vypadá to hloubš teda, no. Je, tak asi špatný místo. Já jsem si vybral do pytle. Nějakou rybku, anebo tam... Nechybí tam nějaká námrana, ne, vidím tam nějakého červíka. Ty jo, rybičku jednu chci si ulovit aspoň. Počkej, snížíme trošku rychlost, asi to na nějakou pro jistotu. Třeba někdo tady asi chytá ryby, jako dívej, koukám. Tak jinak hra je teda pokračování nejúspěšnějšího rybářského simulátoru poslední doby, co vyšel teda, takže jsou pokračování vylepšené, mechaniky a tak. Říkám, hra vychází 22. srpna, takže v pondělí můžete si pořídit, pokud to jako zaujme mé video a rozhodne se rybařit, tak jako, no tak ale vážně. Tohle by mě strašně štvalo. Nebych ve zkušenosti nikde seděl a nic nedělo. Tak co ryby, ty vole, nemáte hlad nebo co? Blbý ryby. Ty vole, jako se nevylehlu a chci jít chytat, no pojď tam rybičko. Chci chytat na Slovensko. Ukáž, no to nějaký červa. Dobře, no tak já se tím, ježíš, kam mi to odplulo až, se tím Bůh kocha tady, horami. Ne, dobrý, tak, ne, možná to jde zrušit, podle mě, CF3. Jo, to jsou nějaký denní úkoly, tady můžete plnit, nebo něco takového. Což asi mě se netýká úplně. Ne, tak vážně nic, jo, opravdu. Nuda. Takový. Farmaření, to je hnedka veselější, akčnější. Dobře, no tak počkej, jak to zrušíme. No, musím to rušit, ty vole, kam to až, hej, co se děje, to pak už... Jsem nějak sekal o něco. Tak... Táhneme háček. No počkej, musím to úplně rušit, abych chtěl někam jinam teda. Jo, to nejde. Když mám nahozeno asi zrovna. No dobře, tak zpátky. Počkej, ať... Teď se to zrušilo tím kovečkem najednou, bych řekl. Jsem zmáčkal, on to doteď, no tak jo. A teď můžu jít nám. Dobře, já nevím. Vypadá divně, tady to... Dojdem sem aspoň. Tady to mohle pak širší, to území. Musím chodit na ten můstek, no nemůstek. Počkej, jsem tam, kde jsem byl před chvílí, ne? Mule. Vypadá stejně, by teda přijde dost. Vyvole, mule. Dobře, tak počkej, tak tady. Tak si mě takhle chce. Šup. A jenom špatnou. Tady mají být ty vlečný možná. Zase se to někde zaseklo, jak je to možný? Zrušit. V. Teď se to nechce zrušit přes kovečko, to je zajímavý. Teď jsem přetrnul vlasec. Ups, kovečko, teď nevím, jestli jsem to zrušil kovečkem. No nic, no tak to je divný, že? Tak jenom takhle chce nahodit tady, pode mě. Já možná nemám dělat daleký hod vůbec. Ink. Čekaj, já jsem napomněl, jak to mám hluboko, to se furt, jak jsem to měl předtím, jo, vypadá to, že jo. Že to je hloub. No tady jsou hoží, ne to. Není, jsem zase skoro na břehu, na druhém už. Rybičky, pojďte, v tom tutoriálu jsem pokaždý hnedka nějaká chytla.
A nevím, jestli se mi netrpělivý, to až nějak dlouho trvá. Vůbec jsem mu špatný tady tu věc. Prut a háček a vlasec a všechno. Tamhle ryba zrovna, proč vždycky hodím někdy, než jsou ryby? Sakryš. Jděte sem. Počkej, ještě zkusím také táhnout, trošku blíž. Rybička. Já myslím, že takhle se dělá správně. Pojď tady rybička, ale podívej. Za tebou chutný soustýčko přímo. Nebo vedle tebe. Rybky, hej. Je, ty vole, ty se vůbec nevšímají. Počkej, možná něco dělá. Ne. Ty vole, co je? Opravdu špatný ten lanc. Špatná výbavička. Já se pluje malýho. Nic, já prostě opravdu. Dobře, nebude nahoru. Táhnem, počkej, kvěčkem. Počkej, můžu. Jo, teď to jde zrušit zase, dobrý. Tak, to uděláme jinak, počkej, vytáhnem tu druhou sadu. Tak. A neměla by tam být nějaká třpitka nebo něco takový na tom. Vypadá takový dost holý, předtím se to dělal takový pestrý. Čekaj, čekaj. Nevím, equipment. Čekaj, set, jo, tady jsou ty sety, teda si můžete nastavit dvojka. Čekaj, tomu nerozumím vůbec, co to je. No to, jo, tady je červík. Tady na tom, a počkej, už tady na tom nic není. Třeba nějakou návrhu koupit, nebo... jo, tady equip... červ. Tam lidi, vádově se patří, čekaj, to zmáčknu. Cena 7. Mám liter, takže jako můžu utrácet. Má, nevím. Nebo to je ta třpitka jako sama o sobě. To prostě tím jako třepatější. Přišlo, ježišmarja, to se ztratila. Ale tady si můžete potom dělat, že nějaký svoje spořizovat a tak. Počkej, ne, tak tady to bylo prakticky stejný. Počkej, nehodím. Ty vole, to vlastně hodně kam dole, a tam letí orel nějaký. Že ukradneš tu rybu. A pak jsem to muselo nějak si táhnout. Jakoby navíjet, myslím. No tak nějak to asi to láká ryby, počkej. A pravím se jakoby. A to už jsem doma. Se povedlo, dobře. Takže možná musím takhle jako někam tam, ať to má delší ten. Ty vole, to tady je toho stromu, už to vidím. Dobrý, povedlo se. Tak já počkejte nějak tu rychlost, počkej, já jsem předtím tam měl 10, tak možná jdu moc tak, přesně zpomalit. Vzdálenost 30 metrů ode mě, od hloubka. Počkej, pravím, to jakoby, takhle jakoby zvedáte nějak taky. No tak ty vole nic jo. Ani tady na to někoho nelákám, ty vole. A jestli ty jak to neměl nechat spadnout vloub ještě. Tam má být, jo, no. Musím se nějak zaseknout pravdím pravím to jakoby takhle zvednou to prostě držím, teď se něco děle. Co je? Jo, už jsem jí asi tak. Já nevím, jestli k tomu on drže to levý, ale furt jakoby navíjím. Nebo nenavíjím, počkej, už musím ho pravý. Navíjím. Červený, to se moc asi. Jo, aha, teď jsem jim. Ah, sakra. Mě utekla, jsem mi přitrhl vlasec. Ukradlo mi to všechno. Hej. Hej, ale háček. Dal jsem dát nějaký nový, nebo jak tady funguje. Musím je někam nakoupit, počkej. Baterku je potřebu. No, to mi nepomůže, počkej, escape. Equipment shop. Počkej. Set 1, co to bylo za set? Jo, jednička, tady chybí tady ty věci najednou. No jo. No to ukradla ta ryba, ty vole, jsem tam něco pokazil, co to je? Bobertek. Bobertek, co to může být? Jak, vy to, nejpíš, to mám? Dobře, ačka, jak se kupuje? Nevím. Ježiš, co to je? To jsem předtím to vůbec neviděl. Nebo ho měl. Podle mě ne. Nějaký ten háčka, to jsem tam neměl, jsem neměl takový to stříbrný předtím. Jo.
Items unavailable. Já počkej, to musím jako koupit nejdřív. Aha, pak to je, proč tam můžu nase... Pytle. Aha, tak počkej, jdeme do shopu. Co tady, co vyvyslíme? Měl to být tady nějaký značkový, já těm značkám samozřejmě neznám, takže nerozumím. Ty mám nějaký tyhle setík, celý koukám za litr skoro. No, že blbý, že já nevím, co potřebuji. Oh, Jesus. Pro třetí level, já jsem třetí level, asi dá se v level 1, nebo to funguje, můžu to koupit. Balíčky, fishing sety. Potřebuji fishing sety, potřebuji jenom. Počkej, tak to jsou pruty, ale to prostě logicky, že to jsou ravijáky. Tady to jsou něco, ale ten slider jsem si potřeboval, ten robertek. Takže počkej, koupí robertka. Asi. Floats, slider, něco jako by to vlečení a něco jenom jako by, že jo, nebo ne. No, to bude rozumět, co počkat, že přijáme do košíku, jdem dál, počkej ví. Tady to nemají, jeden košík, já nevím. Já se to tam nebo ne. Háčky, no. Cicle, živá návnada. Oho, návnady. Je chleba. Červíky nějaký. Sejra jo. Důle třešení jo. Nebouchu můžu lovit. Je počkej tohle. Lures, no. Je to nějaký pěknější, ale nechci jako obyčejnou. Počkej, navíc, která někam zmizela jo tady. Free, a to jsou zdarma dokonce. Jsou nějaký socka. Já chci nějakou pěknější, asi ještě mi to někdo... No počkej, já nevím. Ty vole, jsou drahý. No, počkej, tady jsou ty. Já nevím, jestli je to správný, co potřebuji asi, jo. Nějakou imitaci rybičky prostě, tady to je takový barevný. A potom ty rybičky šly, taky dobře. Já počkej, nemůžu, proč? Jako od levelu 2 až, jo. Aha, je, aha. No ne, počkej, tak co můžu? Sort by level, aha, počkej, no tak chci, to fakt můžu jenom tady tu. Špatnou. Jaký rozdíl mezi těma dle? 8 centiáků, no, je to všechno stejný. Asi jenom podle barvy. Takže dobře, tak... Nejprve jako socka, že za to něco zaplatím. Počkej, nějaká si koupit rovnou víc, ne, pro jistotu. Všeho jsem si měl koupit víc. Tak, OK. OK, nevím, jestli mám všechno, okay. Tak buy now. Jo. Dobře. Tak jdem dál. Ale dobrý, tak viděl, už vím, že jsem měl špatný prut, teda to je základ. Počkej, ne, tyhle takhle. Počkej, kde byly ty, jo, tady equipmenty teda, jo. Počkej, tady to, jo, počkej, já tam vážně potřebuji tohle, jo, to tam bylo předtím. Tenhle, tam chci dát, jako je vybraný nějak. Asi jo. Tak, ne, není. Double click, kam. No jak to? Proč ho nemůžu vybrat, co koupil? Jak on ne... Jsem to koupil, ne? Bole. Počkej. Jo, teď je, to jsem koupil, mám use tady. Jo, počkej, kam mi zmizelo tam to všechno? Moment, já tam nechci. Počkej, to můžu použít jenom něco z toho. Aha, no jak to mám si teď vybavený tím háčkem, dobrý, já ukáž. Vypadá to stejně jako předtím, no nevím, něco tam chybí podle mě. No nevadí, a počkej, tak nahoz. To je švanda tato hra. Tak, no, teď pomalu potáhnem, tak. No, ty vole, růžový to je teda. Spuděry něčí. Uj, tam je co bubla. Co tam je? To asi neuvidím. Taková rybka, tak pojď táhni, zvedneme to trošku nahoru. Nic. No, tak. Zase k nám, jako jo. Počkej, já nechci jít táhla ode mě, já chci. No, a já tě nevím, ale to jako není vidět, že mě viděla. Počkej, jaká rychlost na vyjáku. Asi, jestli teda to je ono. Počkej, bacha, ty vole, omlátím si rybu.
Nevím, asi furt ta... jsem nahoře. Hele, už je u mě, Press and hold, jo, pravý. Držím. A už jsem ji ulovil. Já jsem king. Mám nějakou rybičku. Tak teď potom vidíte nějakou váhu, jo. Délku. Prostě to, čím se rybáři chlubí, jak to mají dlouhý a tak. Ty úlovky. Jakou cenu asi, za kolik bychom jí střelili. No, můžete si to nechat nebo vypustit, jo. To má nějaký XPčka různý. No, nevím. Dobře, asi nechám dosít do svého. Hele, Albi, hej, všichni viděli, že jsem ulovil rybu teď, všichni, co hrajou tuhle hru, super. No a vy to pak máte tady, že jo, na vašem profilu, že jsme si dali do baťušku našeho rybářského sáčku, teda, nebo jak jsem říkal na sítě, teda. Tři ryby chycejí, super, 102 v tutoriálu. Kapacita 15. Já tady pak vidíte ty úlovky. Co to je tohle? Jak moc je ta ryba ceněná? No nevím. Jo, to si můžete doma dát do akvárka. Trofé, no vidíte zajímavé věcičky tady, samozřejmě komunitní šely, jaký jsou. No video, super. Čekaj, už se nějakým lepším levelu, chci někam jinam. Tady je nuda. Už to znám. Čekaj, ještě jednu. Zkusíme vylepšit naší techniku. Slow lift and drop. Čekaj. Pomalu zvedej a zase zpomalíme. Je tam něco, nějaká rybka. Hele, pojď. Nějaký rybičky. Vednáme. Jo, jakože imitujeme pohyb rybičky nahoru, dolů. Tak a teď zase, já furt nechám takhle s tím zaseknutím. Čiž se vidím nahoru. Jo, teď já se zase, ne. No, tak navíjej, dělej, ne, já nechci, aby se mi přetrhl ten zase. Pod vodou se mi to nikdy nestalo. A tohle dítě se mi to stává furt. Aha, tak teď zase musím, ještě jsem si koupil tolik, vytáhnu další ten, jo. Háček, ne počkej, ten nemám teda prej. Tohle musím. Ding, kolik, ještě 4, dobrý. Já chci ještě jednu. Jednu. Hop. Jsme tam. Dobrý, tak já nepůjdu na hladinu a budu takhle dotáhat, to je, nevím. Pomalu rovně. Děru pomalu rovně. Se chytá. Tak. No, teď táhnu. Počkej, musím zrychlit možná potom ten naviják, ne? Jsem předtím povedlo. No, pojď. Mám to nahoře, jakoby, a táhnu. Ty hoď to má, ty chudák celou hlavou proseklý ten háček. Co nemůže už vysvobodit z tohohle. Furt drží pravý i levý, ta, to by jakoby zvedlý a táhnout, navíjet teda. Jo, line, to je možná nějaký napnutý vlasec. To ukazuje. Hele, to se možná povede, držím, furt to držím, co budou to držím všechno. Ej, ulovek, no tak ty vole. Za tři doláči, jo, ty dobrý, super. No nevím, tak já budu hodnej, tak tu rybičku vypustíme, tak. No super, tak počkej, jak chci už někam jinam. Jak jsem na tom, počkej, mapa. Počkej, nebo exit location. No asi ještě nejsem v tom levelu, co? Jsem si mohl zkontrolovat nejdřív. Počkej, level jedna, jožiš, oha, ty vole, to je jako v celou dobu furt lovit tam, jo. Já si chci zkoušet ten druhý druh lovení. Ne, potřebuji dělat level 3, aspoň abych šel někam do Polska, jo. Dobře. Zkusíme jak. Počkej, tak je to jakoby nějaká tekoucí voda teda, asi ne. Mi přijde. Když potřeba... Počkej, budeme se podívat třeba tady k mostu nějakýmu, yes. No tam je. Kde tady byl? Leoš. Leoj was here. Aha. Dobře. Je to nějaký mlejnek. Starý. Kafe. Tam už mluvit z toho mostu. Jo. Ne, jestli to dobrý nápad. Čekej. Můžete. Upravit rybář. Hop. Ten kámen. Počkej, tam nemůžu jít. To je nějaká bariéra. No nemůžu a ten kámen, abych chtěl. Abych chtěl tam. Čekej. Ježíš kachna, nazdar. Počkej, to se bude blbě to, ne, teď to bude sekat o ty šutry, si myslím. Počkej, tam vedle můžu.
Leoi Vozier, tady taky jo, na obou stranách byl. Dobře. Až, no tady není žádný místo. To je vlastně nějaká tykoucí vrát, takže tady musím vytáhnout tu dvojku, jo. Ne. Jedničku. Tyhle ty kachny mi to sežerou. Vzít, a jen tak lehce. Pacha most. Já ulovím kachnu. No, rybko, hele, podívej se, tady jede jiná rybka. Pojď, podívej se. Asi to... Počkej, jsem si někde zasek, tak. No, už je to tak nahoře. Počkej, to možná táhnu moc... Rychle. Nic, už jsem tady na kraji. Je, se povedlo asi. Asi moc. Dobře. Musíme dál. Ještě jsou nějaký šutry, ty vole, nechci se mi nějak šprajcnout. Přetrhnout si drahý vlasec. Počkej, já předtím ho přetrhli a nemusel jsem dávat novej. Nebo ho tam mám asi pořádnou dílku. Tady pro ty případy, tak to je. Nahoru, dolů. No, rybička, pojď. Tady pluje jiná rybička, sežerí. Nic. Nic, já asi moc na mělčině už. Ne. No, důvod, co to bylo? Je to ta kachna. Co to bylo, jako obří ryba? Byla asi ta kachna. Je, teď to tak nejde najednou. Tak mi chtějí čapnout ty rybky. Počkej, já možná ještě hodím proti proudu. Třeba to jako vypadá pomalejš. Tady se něco chytne určitě. Nebo já se chytnu tady za keř nějaký. Nic. Nahoru, dolů. Jo, co je? Tady nějaký mrtvý. Jo, tak ne. Ježiš, co to je? Taky deseter. No a teď držím pravý, jako. Ahoj. Jo, když mi utekla. Mrcha. Co to je tamhle? To bude taká chrási zase. Tak jedem no. Ještě něco se chytne třeba. Jak jsem daleko ode mě. Tady podívej se, návada, barevná. Spíti. A tak ne. Tak ne. Počkej, ještě je zkusit ten druhý ještě. Počkej, tenhle. Tady to vážně nefunguje, jo. To je jenom nějaký klidný vodě. Jen tak lehce, počkej, jestli... Co mě být nahozený? Tak, jo. Teď, tak. Ježíš, kachna. Jo, splávek, jo, splávek se to jmenuje, už vím. Si nějak nemohu předtím vzpomenout, to byl zase nějaký orel. Splávek splouvá, ale to asi teda není správný vody, teda se dobře chápu. Tahle věc úplně. Čerky se to nějak nevšímají, prostě jak se to nahýbe v té vodě. Ježišmarja, mě něco narazí, očkej, můžu to nějak teda táhnout zpátky. S tím bude cukat. To se něco, asi něco. Jsi špatný prut. Máme špatný prut. Já jsem z toho... Jo, to je nějaká kláda tam, myslím, že ten žralok typ. No, rybičky, hej, hej! Pojďte, holky! Ty jo, nic, jo. No to možná ještě hloub jsem to měl dát. No dobře, tak já to utáhnu zpátky. To mi popluje tánčky, já jsem chtěl. Počkej, závorky. Můžu dát hluboko až do 10, do 20, prostě jak si hluboko. Dobře, tak takhle trošku to nahodíme dál.
Tak. Jen tak na lehko. Ježíš, aha, ale to je hodně, hodně blízko teda. No, no, čekaj, teď potáhnu. No, stůj. Nikam nepluj. Natáhni se, Vlašče. Tak, no a teď chci jenom, aby takhle stálo. Ježíš, tam se něco děje. Nebo nejde mi podvodní kamera. Aha, jsem vlastně moc blízko. Aha. Počkej, jak dál. Já se nechce, jestli to... Tak co je? Jo, a já nechci jako... Ne. Ty vole, tak co je? Tak najednou nehází. Sport. Co se probá, tam vlastně to vede. Tam se bude co zase, jak ne, zrušit. Tak. Počkej, normálně to čapní, tak. No a hoď dlouhej. Ne, počkej, dlouhej levý, vlastně tě, co udělám pravý. Ježi, já jsem jen to. To je ono. Počkej, tak musím, a jenom tak lehce. A hop. Bacha kachna. Nevím, kde to je. Ježíš, nějaká kláda pluje. Počkej, tak zkusím natáhnout. Tak. Ne. A tohle to asi nefunguje. Tady na tu vodu. Ne, opravdu ne. Já nevím, jestli opravdu mám tak dlouho čekat. Třeba půl hodiny. Když se něco chytne. Ale no, rybičky, vy si to vůbec nevšímají ty mrchy. Jste za ryby, ty vado. Všechny ryby jsou hladový vždycky. Tady kam pluje? Čeká, to chci, aby to bylo na jednom místě. Stůj. Tatečku natáhnem. Tak. Ale stůj. Nemůže to odjíždět. Tak, no a stůj. Vyhledem, no se natáhne a stůj. No a nevím, musí to nějak automaticky odvíjí asi. Asi. No ty tady ryba. Ryba jako kráva. No dobře, počkej, tak. Takhle jako vejčka, to zrušíme, jo, dobrý. A vytáhneme ještě jednou tenhle poslední úlovek a jdeme. Neberu mu, počkej, jedničku potřebu. Jedničku. Tady jsou hemží rybama, to přece musí jít. Šup. Zase kachna. Ne, počkej, proti proudu jsem měl, ale bylo jednodušší. Táhnem. No, rybičky, pojďte, pojďte. Kachy. Můžu jí ulovit opravdu to. No, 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 pojď, pojď. Tady se něco hýbe, ale podívej. Nic. Ty vole, teď už jsou ty ryby nějaký líní. To už se nahoře, počkej, tak si to bude proudu zase. Počkej, zrušit. Už tak. A jedem. Hlavně náš na tu skálu. Nebo se střel toho orla. Ty jo, nic nevidím, kde to až je. Líní, tak a jedem. Se musí něco chytit, tu dobu. Určitě. Rychlost, nebo jestli to vůbec opravdu, a jo, to je takhle jsem ji snížil. Teď to jde rychlejší, jo, jaké to rychlost jako by navíjení. Oh. No a teď, ty já nevím, co mám dělat vždycky. Ačkám pravý a držím levý, furt navíjím, furt navíjím. Navíjím, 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 11 metrů ještě, ježišmarja. Neuteč mi. Zaseknu, a jo, to pravý, jestli je zaseknutí. Jo, co to bylo? Držím, držím, držím. Ej, ulovek. Super, hej, to je nějaká jo, socka ryba. Kde je? Nej, neví. Ej, kde je ryba? Počkej, nejsi nějak. Já nevím, ale přes jakou klávesu se dalo to by koukat nějak jinak na ten váš ulovek, ale nevím přes co teď. No dobrý, no tak já si schválně nechám. No dobrý, tak to byla poslední rybka, ukáž. Podíváme se, už mám dal víno.
skoro kilo ryb v mém rybářském saku. Tak děkuju vám teda za sledování. Jak říkám, chtěl jsem si vyzkoušet, o čem to rybaření je, no, nevím, jestli to by úplně navnadilo. Možná, když mi někdo půjčí prut a bude tam se mnou si povídat, tak uvidíme. Já vám děkuji za sledování. Pokud se vám video líbilo, dejte like, okomentujte, začněte odebírat, pokud tak neděláte. Ať nepřijdete o další videa, nejenom první pohledy z různých her, ale i z zavedené série. Tak a odjedu domů. A to je škoda, že to trvá dlouho teda. To musím lovit hodně dlouho, abych se dostal na level 3 aspoň. A furt jenom jako stát vidím prutem, jo, nebo nějaký jiný equipment. No, to je nějaký turnaje, denní, regulér. Ale si můžem připojit do nějakýho, nechci, aby se všichni smáli. Tak jo, díky moc, mějte se fajn a zdraví vás Albi. Ahoj.